20 let, který jsem opět prožila v této zemi, pro mě jedním slovem byly tristní. Abych začala od úplného začátku. Pro mě neexistovala vlastně takzvaná sametová revoluce. Když se začalo mluvit o sametové revoluci, nejsme jako oni, a zvonilo se klíči, tak já jsem už tušila, že jde ve skutečnosti o obrovský happening. A bohužel se moje předpoklady splnily. Byla bych nespravedlivá, kdybych řekla, že můj osobní život hmotný je, není uspokojivý. To všechno ovšem pro mě nehraje takovou roli jako opravdová svoboda, která zatím se vyznačuje tím snad projevem a možností cestování a tak dále, ale to pro mě nejsou ty priority. Priority vždycky pro mě byla morálka. A jestliže společnost, která tady dneska se rozvíjí a existuje, je skutečně postavená na lžích, krádežích, a prostě můj názor je na to ten, že další generace můžou prosperovat jedině tehdy, když mají příklady. A já nevidím široko daleko příklad pro tyto mladé lidi a je jich mě hrozně líto. Nikdy to nebylo ideální. To, ani já si to neidealizuju. Jistě, že ne. Ale přece jenom, než byla vlastně vymýcena elita této země, jak fašismem, tedy nacismem, tak komunismem, tak přece jenom tady byly postavy ve společenském životě, které mohly být příkladem. Ale za těch 40 až 50 let bych řekla, že bohužel ne. Nevidím nikoho, kdo by mohl udávat tón a mohl prostě skutečně být oporou společnosti.